Ahoj, vítám tě u Affilibox podcastu. Jmenuji se Jarda Janíček a spolu s Ondrou Martinkem budeme v tomto podcastu sdílet naše affiliate know-how. Jednotlivé epizody budou vždy zaměřené na jedno téma, které řeší buď affiliate inzerenti, manažeři a nebo affiliate partneři. Kromě nás dvou uslyšíš v podcastu i zajímavé hosty, kteří jsou mistry ve svém oboru a mohou posunout tvé schopnosti na další úroveň. Pokud tě tento obsah zajímá, nezapomeň nás odebírat. Tlačítka k odběru spolu se všemi užitečnými odkazy najdeš vždy u každé epizody. Teď už ale jdeme na to. Ahoj, vítám tě u dalšího dílu Affilibox podcastu a i Affilibox videa, jestli se nám teda podařilo nahrát. Dneska tady k sobě nemám Ondru, jako je standardem, ale mám tady k sobě superovýho hosta, jmenuje se Honza Leibl. Ahoj Honzo. Ahoj, děkuji za pozvání, zdravím případně diváky. Jo, super, já moc díky, že jsi přijal pozvání. Spoustu lidí tě pravděpodobně už zná, já tě minimálně znám už několik let, ale představím tě pro ty, co by třeba tě ještě neznali. Ty seš profesionální obchodník, seš mentor, řečník, podnikáš už několik let, seš majitelem 8 obchodních společností, tvýma školeníma, na který se teda taky mimochodem chystáme, tak prošlo přes nějakých 18 000 lidí, vybudoval si 50 obchodních týmů. Super track record. Je něco, co jsem třeba ještě neřekl, co bys chtěl ještě zmínit? Ne, tak to samozřejmě, to jsou takový ty hezký nálepky, tak samozřejmě děkuji za představení, zmínit. Nevím, rybařím, mám 2letého syna a mám rád magii. Super. Počkej, magii nebo magi? Magii ne, to ne. Magii, super. Já ještě teda doplním moji takovou jako osobní zkušenost, protože pro mě je to takovej, jakoby, řekl bych, podnikatelský úspěch, že já s tebou můžu tady komunikovat na podcastu, protože já si... Ale... To je pravda zase. Ne, ale já si pamatuju právě, když ještě já jsem jako nepodnikal před těma nějakýma 5-6 rokama, tak já si pamatuju, že už tenkrát jsem vlastně byl v Brně na konferenci Glorious a ty jsi už tam byl jako vážený řečník, jako člověk, co má co říct ohledně podnikání. Takže pro mě je to teďka takový jako splněný sen, nebo takový jako milník, že můžu s tebou mluvit jako jeden na jednoho takhle na podcastu, že si tykáme, takže jsem fakt rád a využiju toho dneska, abych z tebe dostal nějaký důležitý informace. Ale jo, super, moc díky a Glorious taky byl skvělej, no. To je fajn, že to byla hezká konference. Já jsme se viděli poprvé? Jo, nebo respektive já jsem tě viděl, nevím, jestli jsi mě v tom davu viděl. Podvědomí asi zaznamenalo, no. Jasný. Já jsem měl lokty, pak jsi měl přijít třeba, no. Jo, no, tak já jsem právě, v té době jsem právě byl takový jako ještě takový jako zelenáč začátečník, takže jsem ještě nebyl úplně takový ostřílený podnikatel, jako jsem teďka. Tak to je správně. Dobrý, hele, dneska o čem si budeme povídat? Budeme si povídat jak jinak než o obchodě, protože to mě velmi zajímá, je to aktuální téma, který vlastně jako řešíme, který by měli řešit naprosto všichni. Budeme si tady povídat o marketingu, budeme si povídat také o podobnosti affiliate marketingu s nějakýma obchodníma týmama a co si od toho třeba můžou afiliáci vzít. Pojďme na to. My s Ondrou vlastně máme Affilibox, máme nějaký další aplikace, víme, že sales je proto strašně důležitý, jo? Protože prostě je to jedna z důležitých vlastně kanálů, kde můžeme prodávat ty naše služby. Chtěl bych se tě zeptat, dá se sales využít pro naše klienty, pro e-shopy, pro e-commerce jako takovej? Jo. Já začnu trošku odzhora, jestli můžu, nevím, kolik máme času, jo. Jo, já si myslím, že často bývá marketing a sales oddělení a ono v podstatě to je jedno, jo, je to marketing a sales, jo, to je to jedno oddělení, které by mělo vzájemně nějak operovat. Pokud a teď kde začíná a končí marketing a kde začíná a končí sales, jo, takže to je taková, jako udělej čáru, jo, blbě se dělá, ale pokud se podívám, já půjdu úplně konkrétně, jo, od toho e-shopu, pokud tam bude čistě někdo hodně marketingově zaměřeně, onlineově a tak dále, tak ti tam potom může právě chybět ten přesah k tomu salesu jako takovému,
jo, tak to je první věc, takže můžeme dělat moc hezký věci, můžou i třeba marketingově fungovat, ale nefungují salesově, jo, si mi rozumíš, kam jakoby mířím. Jo. A zároveň zase, pokud bych tam měl jenom čistě salesový oddělení, tak asi nebudu mít e-shop, jo, ale budu mít jenom sales a nebudu dělat nic dalšího, tak mi můžou chybět právě ty myšlenky toho marketingu, takže já si myslím, že to propojení je důležitý úplně všude. U těch e-commerce biznisů nebo e-shopů, SaaSů a tak dále, tak tam se to může samozřejmě lišit. Když se podívám na klienty, s kterými pracujeme třeba na e-shopech, tak záleží, jestli to je B2C nebo B2B e-shop. Pokud se podívám na B2B e-shop, tak si myslím, že se umím představit, co by museli dělat, aby neměli interní salesové oddělení. V nějaké fázi vám to bude dávat smysl, protože budete prodávat nějaký enterprise řešení, který jako dává smysl obsloužit salesákem. A to vlastně platí asi pro ty SaaSy. A nebo pokud se podíváme na B2C, tak tam by záleželo trošku na tom, co to přesně je za produkt, jak to funguje, jestli potřebuji aktivního salesáka, ale v obou případech a i u toho B2Cčka potřebuji mít dobré salesové oddělení na zákaznickým oddělení. Jo? To je prostě zdroj zakázek jako blázen a dneska zákaznická nemůže být náklad, musí to být zisk. Jo? Takže pokud jsem postavil zákaznickou jenom na to, abych odbavoval ty požadavky a reklamace a ono mi to nic negeneruje, tak mám jenom špatně postavenou zákaznickou, protože může generovat a může to být jeden z nejlepších kanálů příjmů těch majitelů firm nebo toho boardu. Jasně, rozumím. Takže vlastně v B2Bčku tam je to poměrně jakoby jasný, že jo, vlastně ty obchodáci musí chodit do těch e-shopů a vlastně nabízet to zboží. U toho B2Cčka říkáš, že to je vlastně ten support nebo nějaká ta zákaznická linka. Jak by třeba konkrétně mohl takovej prodej přes tu zákaznickou linku vypadat? Tak, ono to je komplexní zase, že jo, takže já z toho vyseparuju, jenom aby někdo nechytil přímo za slovo, já vím, že to má spoustu návazností a všichni jsou specifický, takže vyzobu z toho jenom nějakou esenci, kterou je třeba upravit. A ta první z nich je, že pokud, a teď třeba příklad je hovor, jo, ať jsme teda úplně konkrétní, přichází mi příchozí hovor a na tom hovoru má někdo nějaký, teď to rozdělí do nějaké kategorie, je to dotaz, problém, reklamace, jo, tak poptávka, tak dejme tomu, že přichází dotaz a já ho pouze zodpovím, tak můžu mít dobrý pocit v tom, že jsem vyřešil, ukázal, jak s tím má pracovat ten zákazník, nebo co já vím, nebo kde to najde na tom e-shopu, nebo jestli to je skladem, že jo, to jsou dotazy, které jako třeba nikdy nedávají smysl, ale chodí na ty zákaznické linky. Tak a já to zodpovím a řeknu, tak jo, mějte se hezky nashledanou, tak můžu mít hezkou zákaznickou jako zkušenost, ale to je přesně ono, mě to stálo čas. Kolik mi ten hovor vydělal? Takže začal bych tím, že bych si naplánoval nějaký forecast toho, kolik chci, aby mi ty hovory vlastně vydělávaly, jo? Co vlastně jako já vůbec to chci získat, jaký jsou moje náklady, příjmy, jestli to chci dostat aspoň do nuly, nebo fakt, aby mi to generovalo zisk. No a pak si nastavím ty možnosti, které já jim k tomu můžu zprostředkovat. Takže jestliže budu e-shop, tak je to nějaký doplňkový zboží, objednat to za něj, možná mám nějakou technologii co-browsingu, pokud je to složitější jako řešení, a tak dále, tak dále. Takže v tuhle chvíli by tam měl existovat jakýsi můstek k prodeji, který k tomu povede. Samozřejmě pokud zákazník řekne, dobrý, dá se ptát, jestli to máte skladem a můj můstek bude, jo, máme a měl byste si k tomu koupit přepěťovku, tak zákazník řekne, jo, tak díky za info, mějte se nashledanou. Tak to taky není ono, jo, bavím se o tom, že dokážu dobře vyřešit ten požadavek a řeknu, že když se o tom bavíme, můžu se zeptat, na co vy přesně budete tohle využívat. Protože vám třeba poradím, jestli to je vůbec dobrý řešení. A vlastně stát se na té zákaznický tím konzultantem, nikoliv odpovídačem, jo, a vlastně najednou už do toho dostáváš salesáka na telefon. Už to řeknu hodně jednoduše. Jasně, takže vlastně jako zjistit vlastně tu potřebu toho, jo, toho člověka, co tam volá. Aha, zase záleží na produktu, jak moc složitě, jo, ale jestliže jsem si přišel koupit televizi, tak je možný, že jsem mohl odejít jako z televizí, která bude větší, nebo naopak k té televizi já můžu mít větší, a dneska to tak je, na té elektronice třeba větší marži na kabelech, než na té samotné elektronice, tak dává smysl tomu zákazníkovi poradit v té konzultaci, co by si k tomu měl přidat, nebo mu to rovnou hodit do toho košíku, pokud je ta možnost, že? A tak dále, a tak dále. A když kupuje televizi, možná chce na ní něco dělat, tak možná, že by stálo
si k tomu pořídit novou konzoli a takhle už jedeš, jo. A to je prostě, ono se to do nějaký míry čeká u těch zákazníků, ale my se dostáváme do rezistence, že si myslíme, že zákaznická je o tom jako poradit klientovi ve smyslu s dotazem odpovědět, ale to není pravda. I tam mu řešíme potřeby životní, takže správná zákaznická to vyřeší tak, že ten klient řekne, že je spokojený vlastně, že říká, OK, to je super. A já si trochu říct, že bude spokojenější s tím, že bude hrát na konzoli, než to, že si ví, jestli někdy něco najde. Jo. Takže to o tom zjišťování těch potřeb u toho člověka, mít nějakou mapu hovorů, mít ty můstky k prodeji a potom se k tomu dostávám. Když už se spolu bavíme, tak jak jste mi to povídal, tak dává smysl. Napadlo mě, nevím, jestli už víte, že slyšel jste o tom, že fungujeme i tímto způsobem. Minimálně ten můstek k tomu prodeji by nějaký měl existovat, abych se k tomu dostal. Pak musím pracovat s mentální hlavou těch lidí na ty zákaznický a tak dále, tak dále. Teď už jsem možná trochu dlouhej, tak ti předávám radši slovo. ne, to je super, to jsou právě jako skvělé informace. Já jsem jako osobně tady to vlastně i zažil, když já jsem, jak přesně říkáš, vybíral televizi na konzoli a vlastně jako zjišťoval jsem, jaká ta televize by na to měla být nejhodnější a pak až jakoby nějaký obchodník mi doporučil v obchodě, hele, nedívej se jako na velikost a na tohle, to tě nezajímá, ale zajímají tě jako frames per second, protože ty konzole tam jako něco posílají a ty potřebuješ, aby ta televize to plynule zvládala, že jo. Takže mi poradil málo, jo, takže jako... No, přesně, jo, takže vlastně jakoby přesně tak, jo, jakože zjistit, mi to dává naprosto smysl a z toho, co říkáš, tak jsem pochopil to, že vlastně, když už máš jakýkoliv kontakt s tím zákazníkem, tak vždycky zkusit udělat ten extra step a zkusit prostě s ním jakoby pracovat víc, aby vlastně jako jsi měl jistotu, že nakoupí u tebe a třeba nakoupí ještě něco víc, než si původně třeba přišel. Proto. Ano, a jenom to udělat s tím můstkem, jo? Protože bez toho můstku to může pak vypadat, dobrý den, jo, televizi, ano, tak takovouhle velikou, to je pro vás vhodný, držím vám palce a když už se spolu bavíme, nechcete jabko, jo, jako, jo, jaký mám banány ještě, musí to prostě dávat smysl a proto že by tam měla být to zjišťování těch potřeb toho zákazníka. A teď nemyslím technických, ale obecně, jo, co s tím máte v plánu, co od toho čekáte, jak jste vůbec na to přišel, už s tím máte zkušenost, jaký značky a co máte doma za zařízení, jo. A ty jsme zůstali u elektroniky, ale to může být v oblečení, to je to samé. Rozhodně, jasně, rozumím, jasně. Já myslím, že každý e-shop si z toho vezme svoje, protože zná svý zboží a svý zákazníky, takže jestli se na nás dívají nějaký e-shopy, tak si to akorát stáhněte na sebe a myslím si, že to bude v pohodě. No, povídej. Mě ještě napadla jedna věc u toho oblečení, třeba, aby to opravdu jsme dali nějaký konkrétní příklad, aby to nebyly jenom obecný rady, tak tam třeba se dá často použít to, že toto si k tomu často zákazníci berou. Kombinujou to s tímto. Jo? Naše stylistka nám doporučila, aby jsme k tomu doporučovali klientům toto. Dává to smysl. Ten šátek je k tomu hezký. Jo? A už najednou vlastně jako to má všechno hlavu a patu. A když se s tímhle dobře pracuje, tak ty zákazníci nejenom, že si řeknou, já jsem volal na zákaznickou a někdo mi něco prodal. Oni to také neberou. Oni to berou tak, že prostě něco koupili, dávalo to smysl a mají to ještě lepší, než si mysleli, že by to mohli mít. Zaplať pámu, že tam někdo byl a poradil jim, že to mají koupit. A teďka, když vlastně mluvíš třeba o té módě, to mě teďka jako napadla taková rychlá otázka. Dává ti smysl třeba, že by ten člověk na té telefonní lince řekl, hele, dejte si náš Instagram, máme tam třeba nějaký jako módní typy, followněte si náš Instagram, jako převést to třeba zpátky do toho jako kdyby marketingu, který je vlastně o nějakých třeba těch sociálních sítích, o nějakých jakoby komunikací online s tím zákazníkem. Určitě, to záleží, jaký jsou ty cíle, jo, a jestliže já potřebuji teďka třeba pozbírat i jako klidně reference, tak já si, nebo recenze, tak já si dokážu jako představit, že řeknu to, a dobrý, a já můžu zeptat, jak dlouho už u nás nakupujete a jste s náma spokojený, no tak to je super. A teď se zeptám na rovinu, už jste nám dal takovouhle nějakou pěknou recenzi i naše sociální sítě, aby o nás zákazníci věděli. To může být i fajn rozhovor, že jo, no, to jsem zatím, tak já bych vám poslal do mailu jenom odkaz, budeme moc rádi, že nám tam napíšete něco pěkného, jo, jako... To je strašně hezký vlastně, když takhle jako se mnou mluvíš teďka, tak já si vlastně říkám, že já chci, aby takhle e-shopy se mnou komunikovaly. No jasně. Jo, no, vlastně každý si myslí, že když je to o salesu, že tomu zákazníku to bude nepříjemný. A to je prostě ta forma a to, co mám v hlavě, že jo, to je jako... Dá se to říct blbě. Jo, samozřejmě. Dejte nám prosím vás recenzi, než skončíme, prosím vás, bude tam hodnocení operátora, jenom dejte mi hodnoceníčko, jo. No. Jo, a druhý den ráno, no ještě jsem ho tam neviděl. No, ještě nejlépe. Jasně, no, jako asi chápu, že sales může být jako příjemný a nepříjemný.
asi spoustu lidí i má zkušenost třeba s nějakým jako nepříjemným salesem. Jak bys třeba, odlišil? Ale ten nepříjemný, to je přesný tohleto. Já bych jako chtěl jasně ukázat, že my se třeba potkáváme s tím, že, a myslím, že každý máte podobnou zkušenost, že někam zavoláte, a teď ukážu primitivní hovor, jo, ale bude to explicitně vidět. Já vám volám se zeptat, jestli toto je skladem. Jo? A na té druhé straně je ten spruzelý člověk, který řekne, to tam vidíte. Jo. Jakože vůbec není pochopení toho, že když nám někdo zavolal, tak je to příležitost. Jo. Ale poprus. Jo? A to je ta úplně jako change mind, jako toho vnímání. Mluví se zákazníkem, který u tebe zřejmě chce nakoupit a dokonce ti zavolal, jako to je bomba. Žádnej cold call, jako on ti přišel do krámu a říká dobrý den, tohle si dneska můžu odníst, jo. A to je přece to dává tolik možností, ale nebo k tomu přistoupím jako další přišel, pro boha. Jasně. Oni umějí číst, nebo co na tom webu? To je dobře, že umějí číst, to je v pohodě, volátí. Je to příležitost, jasně. No. Já jsem se teďka zasmál, jak jsem si představil, jak ten člověk přijde do toho kamenného obchodu a zeptá se, tohle si můžu odníst, no, tak snad vidíte, že to tady leží, ne? No ano, ale bohužel bych řekl, že něco podobného se stává. Jasný. Dobře, pojďme se posunout. Mám tady napsaný vlastně taková otázka spíš jako pro mě, nebo pro mý jakoby projekty. Sales driven versus marketing driven. Je to vlastně nějaký jakoby názvosloví, je to, jakým způsobem přistupuješ k té firmě a k tomu vedení toho prodeje v rámci té firmy. Můžeš mi k tomu říct třeba víc, jak se ty dva způsoby odlišují, co to vlastně znamená? Jo, já bych řekl, že já dlouhá léta jsem měl v podstatě jenom ten styl ve všech těch firmách hodně sales driver, jo? Že opravdu jsme jeli jenom tím salesem a ten marketing pro nás byl druhořadej. Ne-li nikde, jo, dokonce. A to se prostě změnilo až před pár lety, kdy jako jsme řekli, to nebude tak nebo tak, to bude obojí. A musím říct, že ta cesta je daleká samozřejmě, jo, vůbec, jako to, prostě, to spojení těch dvou světů takhle jako pojmout je jako cesta daleká. Ale tím, že nad tím takhle začneš přemýšlet, tak se začnou dít věci, protože ta kombinace, to je vlastně jako neuvěřitelná mechanika. To je jako, když bych řekl, jdu cvičit a budu jenom cvičit, anebo k tomu budu ještě dobře jíst. To prostě to spojení je úplně brutálně dobrý a to je přesný jako mezi marketingem a salesem, pojmutím firmy, jak získávám klienty. My se spíš specializujeme, nebo se potkávám hodně s firmama, který mají právě ten marketing, jakoby driven, že v tom jsou dobrý, umějí si ten online obstarat, generují si i lídy, prostě nějakým způsobem to funguje, mají afily, že jo. A teďka jako k tomu potřebují dostat ještě jako tu druhou část. A jak jsem říkal, jo, pokud začneš dělat nějaké větší řešení pro ty klienty, minimálně nějaké enterprise, no tak k tomu dojdeš, jako že potřebuješ jako tam mít nějaký jako lepší sales, že už ti nestačí ten marketér, co sedí za kompem, že potřebuješ někoho, kdo to odbaví, jo, a dobře, nebo sežene dokonce toho klienta, jo. A úplně nemyslitelný, že si řeknu, hele, tady mám 1, 2, 3, 4, 5 firm, který si získá do konce roku a jsou to přesně tyhle. Jo, a najednou už se musí začít pro to něco dít. Takže to je jenom tak jako k vysvětlení. No a u toho salesu já vlastně nevím, jako na co se konkrétně ptáš, jak to třeba jako zavést, jak to spojit, nebo nejčastější chyby a jejich řešení. Jasný. No vlastně jakoby já jsem tady ten pojem vlastně, ten jako sales driven, marketing driven v podstatě dřív ani jako úplně neznal. Co jsem pochopil vlastně potom, jak jsem začal studovat o těch jakoby sázkových věcech, tak jsem pochopil, že my jedeme v Affiliboxu třeba marketing driven, to znamená, že vlastně máme hotový PPCčka, máme hotový vlastně děláme podcasty, děláme webináře, děláme nějaký takový ty pasivnější formy. A jestli to teda jsem pochopil správně, tak ten marketing driven jsou vlastně ty pasivní formy jakoby toho polopasivní formy toho marketingu. To PPCčko je takový virtuální obchodník třeba, jo, do nějaký míry, jo. Ale... Ano, jasně. Ale ten sales driven vlastně to znamená vlastně vyloženě teda pro nás to, že zvednu ten telefon, zavolám do toho e-shopu a řeknu, hele, existuje affiliate marketing, máte 5 minut prostě, abyste si o tom pokecali. Jo, takže... To je možná zajímavá myšlenka. Já bych nechtěl, aby dneska tady bylo myšleno, že sales driven znamená, musíme dělat cold calling, jo. To je, na to bacha, protože tomu se určitě chcete vyhnout do nějaký míry. Neříkám, že to nefunguje, nebo že to je špatně, ale udělal bych maximum pro to, aby ty kontakty byly co nejvíc ohřátý.
než s nima začneme s tím v tom salesu pracovat. Jo. A a do toho salesu tam patří třeba něco, jako je cesta zákazníka, kdy já ji mám třeba rozvrženou v tom marketingu, dost často to bývá hlavně v nějakých kampaních e-mailových, jo, kdy si řeknu, tady mi nějak ten klient přišel, já jsem ho nějak získal, nějak jsem ho otypoval, teď mu něco posílám, on udělá tohleto, za 3 dny mu pošlu tamto, pak mu tady ukážu mu tady remarketing, jo, a má to nějaký funnel, kterým jako prochází ten klient. A když to nazvu cesta zákazníka, tak jenom do toho přidáme ty salesové věci. Tady mu zavoláme, zeptáme se, jestli je spokojený a má to nějaký cíle. Tady se mu zeptáme na doporučení. Tady s ním zkusíme z něj udělat ambasadora. Tady mu navýšíme balíček. Jo? A jako jenom tohleto propojení a není tam žádný call, jo? A je tam vlastně jako to spojení zase těch dvou světů je jako monstrózní. Takže ty samozřejmě máš nějaký zákazníky, máš prodaný nějaký řešení a je otázka, jestli tenhle zákazník nemá víc firem. Například, jo? No, to snad by věděl. No, z mojí zkušenosti možná jo, ale vůbec to tam nevyužil, nenapadlo ho to. Možná rozjíždí něco nového, možná ho ani nenapadlo, že AFIL může použít k tomu rozjezdu velice rychle, aby to akceleroval. Nebo naopak, už to má dlouho, myslí si, že mu nic nepomůže, já nevím, teďka nic nenapadá. Nebo ještě jinak, chci založit, dělám to offlineově a chci to začít dělat onlineově. Jo, a AFILu se dopracuju pozdě, jo, že jako už bych teď měl přemýšlet, jak to stavět, abych ten AFIL využil jako dalšího vlastně té kanál, že jo. Jasně, jasně. Vás, jo. Nebo tak, jak byste asi měli vnímaný. Takže to je k tomu salesu. Ještě mi tam napadá jedna zajímavá věc, že u toho oslovování těch konkrétních firem, tam to se neděje často. Jo, řekne se, hele, tady je trh, je tady 2000, já nevím, e-shopů, mojí velikosti, já je chci oslovit. A to je takhle velká pipa. Jo, versus vybrat si opravdu pár, kterých jako chci. My tohleto v salesu děláme pořád, tak proč to neudělat jako ve vašem oboru, když je to e-commerce nebo prostě SaaS, tak si vyberu pár těch firm zásadních, kam se chci dostat a oni se začnou dít věci. Jo, najednou, hele, on mě může propojit, on se zná s někým a už to jako jede. A je to nějaká kontinuální práce toho salesáka nebo majitele firmy, to nemusí být jenom salesák, může být někdo, kdo prostě teďka buduje ten obchodní tým. Ono v tom e-commerce většinou to nejsou na tom začátku úplně velký týmy, protože to funguje poměrně samo. Ale u toho salesu už potřebuješ ty lidi, no. Tam už potřebuješ, škáluje se to hůř než kampaň. Jasně, rozumím. Dobře, pojďme se posunout dál. Bavili jsme se teď o nějakém salesu třeba pro e-shopy, řekněme, i třeba ta linka, jo, ta vlastně customer care nebo prostě ta zákaznická linka. Setkal ses třeba s tím, že tu zákaznickou linku e-shopy outsourcujou někomu, nějaké firmě, nebo vlastně, že si to třeba řeší jako v rámci jakoby svých lidí. Řekl bys mi třeba k tomu něco, jestli s tím máš zkušenost, jaké jsou třeba výhody, nevýhody obou možností? Outsourcing. Jako a to se tak teda jako opravdu blbě odpovídá, že já budu muset začít trošku šálmout, aby to jako protože pokud to dává smysl, tak to jdu outsourcovat a pokud to smysl nedává, tak si to můžu nechat u sebe, jo. Ty výhody. No a kdy to dává smysl, že jo? No, ty výhody toho, kdy si to nechávám u sebe, jsou jasný, mám to čistě, já pod kontrolou, nejsem na ničem závislý, jo. A dělám ty změny poměrně rychle a tak, tečka. Ale je to náročnější třeba pro mě to jako nějakým způsobem třeba začít nebo to škálovat, protože není to můj hlavní jako biznis, že jo, stavět oddělení linky operátorů. Takže od toho tady prostě existují call centra nebo služby, které dokážou tohle outsourcovat a já to u nich můžu nakoupit. Takže jestliže jsem velký, teď zase, aby to byl jasný příklad, jo, velký telefonní operátor, no tak je úplně jasný, nebo telekomunikační operátor, úplně jasný, že nějakou část té linky, možná, že dokonce celou budu outsourcovat, protože to prostě pro mě dává smysl a můžu rychle škálovat, je na to někdo odborník, může se tomu věnovat. Interně v té firmě to budovat smysl dává taky, ale já si myslím, že bych minimálně přepady a to škálování i tak řešil outsourcingem. Jo? Řeknu příklad, máš firmu, nevím, je vás tam 20, řešíte nějaký zákaznický cally,
vyřizují to 2 holčiny, které tam sedí v kanceláři, protože občas dělají nějaký back office a k tomu vydají hovory. Takový klasický příklad, jak vypadá taková zákaznická lajna, vyřizují maily, jo, a tak dále, občas uvaří kafe. No a tady se může stát, že ne všechny hovory budou vyřízený na první jako dobrou, jo, skočí to do nějakého robotu, nějaká virtuální ústředna, to tam chvilku čeká a tak dále. A tyhle holčiny by minimálně měly být schopný dělat ten upsell, a pokud tam mám někoho, kdo toho není schopen, ale je dobrý ten jako technicky orientovaný člověk, tak si nejsem jistý, jestli ty hovory by nejdřív neměly padat na někoho, kdo to obchodně odbaví lépe. Mm-hmm. A tady a holčiny nechat, nebo chlapce, holčiny, můžu být samozřejmě chlapci, kteří to technicky zvládnou do detailu až v nějakým jako levelu 2, 3, 4, jestli vůbec, jo. Takže jako to je jako další zamyšlení, takže jak vidíš, blbě se odpovídá, jo, záleží, jak je to nastavené. A pro mě osobně jedna z mých firm částečně outsourcuje tyhle ty hovory, takže možná zaujaté, ale určitě dává smysl nějakou část těch hovorů určitě outsourcovat, ale něco bych se nechal i interně. Já si myslím, že ta kombinace je asi nejlepší, no. Máš to pod kontrolou, ale zároveň můžeš lépe škálovat díky tomu outsourcingu. Když tak mluvím nahlas, tak bych ti asi odpověděl takhle, ta kombinace. Jo, super. A ono v tom outsourcingu, jo, to nemusí být jenom příchozí hovory, to můžou být verifikace nějaký. Jo, tobě chodí lídy, ty potřebuješ verifikovat ty lídy, jestli vůbec dávají smysl pro toho salesáka. No a to nemusí dělat salesák, to nemusí dělat někdo ve firmě, to ti udělá externí firma, nějaká agentura, ta ti to kvalifikuje do nějakého kategorii, zákoš dobrý, menší, střední, tam vůbec nevolej, tam posílej e-maily. A nějak se jí to rozřadí a využíváš toho člověka efektivně, no. Jasně, rozumím. Dobře, já asi vím, proč vlastně se to tak trošku tak jako bouchá, protože já se vlastně ptám na otázky, které jsou spíš stažené k mý aplikaci, ale vlastně snažím se to napasovat na e-commerce. Takže možná proto se nám to tady takhle bije a těžko se na to odpovídá. Já se zkusím teďka spíš teda zaměřit na ten e-commerce, ať vlastně je to prospěšnější třeba pro naše posluchače inzerenty. A na sales v mý firmě se zeptám potom. Na pohovoru. Nebo pozvu tě na kafe někde a zeptám se na to. Dobře, hele, podívej. Sám jsem měl e-shop, pozice majitele e-shopu, jo, jakože začínáme one-man show, první, co outsourcujeme, pravděpodobně bude účetnictví, další, co outsourcujeme, že přestaneme balit si sami balíčky a začne to balit nějaký brigádník. Začíná mi e-shop růst. Jaká je ta pozice, kde by ten třeba majitel e-shopu jako měl zůstávat, nebo od čeho by se měl jako kdyby distancovat a v tom průběhu času třeba od té one-man show až po nějaký jako e-shop, který zaměstnává třeba 60 lidí, jaká je co by ten majitel e-shopu měl jako dělat, aby ta jeho práce v té firmě nebo v tom e-shopu byla co nejefektivnější? Tady si myslím, že nejčastěji se stává to, že se ty firmy e-shopové berou jako specifický od klasických standardních jako firm. A já chápu, že tam jsou specifika. Stejně jako u vás, že jo, v Afilu, tak v SASu budou specifika. Všude jsou nějaký specifika. Ale to jádro toho podnikání jsem přesvědčený, že je úplně stejný všude, i když mám ten e-shop. A pokud já se řeknu, já jsem e-shop, já to nemusím dělat, protože velká firma to dělá a zaplať pámu, že mám e-shop, tak mě to jednou sežere, jednou mě to dohoní. Jo. A když tím už jako rovnou počítám do toho začátku, tak budu mít snazší to budování té firmy jako takový. Co tím myslím? Myslím tím to, že ta firma bude mít do budoucna nějakou strukturu. Ty lidi v té firmě budou pracovat, protože vidějí nějakou vizi. A ty lidi budou pracovat na nějakých pozicích, bude se to muset nějak odřídit, bude se to muset nějak škálovat, jo, a jako musí to mít poměrně monstrózní systém a je úplně jasný, že to nemůžu dělat já. A teď jako dochází k tomu, že když se potom bavíš třeba člověkem, který má ten e-shop, ono už mu něco dělá, jo, teď vlastně dělá to se ženou, protože prostě 2 stačí, ona vyřizuje objednávky a tak nějak ten marketing si tam kliká, tak a baví se o tom a zeptáš se, jaká je ta vize, vlastně kam to chtějí posunout, no teď mi vize nepotřebujeme, my potřebujeme teďka odbavit hlavně ty lídy, jo, nebo je potřebujeme získat. No a já tomu jako rozumím, že to musí vydělávat peníze, ale pokud já v tom čase nemám zaškatulkovaný tyhle ty zásadní věci, které vypadají jako, že jsou podřadný teď, tak jak říkám, jednou mě doženou. Jo. Oni pro mě jednou zásadní budou. A já musím přistoupit jako architekt té firmě a začít ji opravdu stavět.
aspoň v nějakém vymezeném čase. Tak to byl takový jako tip, jenom bych si člověk uvědomil. A u těch e-shopů, a zase, není to jenom u e-shopů, ale u těch standardních firm, majitel firmy se zaměstná v té firmě jako provozák. Jo. A lítá odprava doleva, to znamená, a teď a Hanka udělala to, co to máš, jak to tady vypadá, zkontroluj si. Ježišmarja, vypli se nám, došla karta na Facebooku, musím tam dát novou, jo, a řešíš tak jako najednou všechny ty věci, takže pořád jsem provozák, pokud třeba kupuju ten čas lidí, jo, to ještě neznamená, že nejsem provozák, já tam můžu mít marketéra, já tam můžu mít salsáka, já tam můžu mít oddělení, ale pořád tam budu provozák, pokud to neuchopím koncepčně jako systém, nenastavím tomu pravidla a nedám kompetence těm lidem a já se zbavím toho hroznýho já nevím, jak to říct, pozice, kdy si myslím, že to prostě udělám já vždycky nejlíp a proto nemá cenu, aby to dělal někdo jiný. A nebo hůř, proč myslím hůř, to je méně vidět, všechno musím zkontrolovat. Jo. Já vím moc dobře sám, o čem mluvím. Jo? Takže on si říká, tak aspoň někdo přijde s návrhem, nebo než to půjde ven, ona udělá 80%, já už si dodělám těch 20%, to je furt provozák, jo? Schovaný, dělám toho trochu víc. Neprovozák znamená, on to odbavil a já se spolehám na to, že to bylo dobře. Proto ho tam mám, toho člověka. Jo? Ono samozřejmě potom i takovýhle člověk ve firmě, který si to furt nechává zkontrolovat, tak se zbavuje z odpovědnosti, že to bude dobrý, protože pokud to dobrý nebude, tak půjdu za tebou. Že? Já jsem jí to ukazoval. Ty jsi to schválil? Ty jsi říkal, že to je hezký jako vizuál. A ta vlastně ta odpovědnost potom, jasně, je pořád. Ne, ty máš na starosti tohle oddělení, máš za to tyhle peníze, nebo takovouhle vizi, jo? Při tom startu to nemusí být jenom o penězích, ale o tom, jak to dopředu bude vypadat, teď na tom pracujeme společně. A pokud jako ty to jako nejseš ochoten přijmout, nebo nedoručuješ ty výsledky, no, tak to společně dělat nemůžeme. No a jako majitel se musím vzdělávat v tomhle. Jo. Ne v tom, takže vlastně jsou jenom trendy marketingu, trendy v salesu a tohle, to je jako dobrý, ale v tom, jak budovat tu firmu, jak v ní podnikat. Tohle pro mě bylo velký zjištění teda. Takže v podstatě jakoby, co já tak jako cítím s tím, třeba s mýma firmama, jak postupně jako rostou a nabírají se víc lidí, tak jak já to chápu teda vlastně, že všichni jakoby ti majitelé firem se dřív nebo později musí stát prostě jako manažeři v podstatě, jo? Že vlastně jakoby... z toho manažera do majitel firmy správně, majitel firmy, tak jak by měl být vyobrazen, tak je člověk, který udává směr, strategii a vizi té firmy a to je jediný, co dělá. Ale máš spoustu majitelů, kteří ani tohle nechtějí dělat, jo? To už potom jsou vlastně jako pasivní investoři, kteří rentiéři třeba, jo? Nebo někteří majitelé chtějí účastnit těch rozhodnutí, jsou v boardu, jo? Jsou CEO, jo? Ale CEO pořád není majitel, jo? To je hlavní výkonný ředitel té firmy. Majitel je ten, který udává směr a vizi. Jo, jasně, rozumím tomu. Ta myšlenka byla vzdělávat se v tom, jo? To bylo jakoby ta hlavní jako pointa. V tom řízení a vedení firem. Nejenom v tom, jak dělat marketing, jak kódovat, jak dělat sales, jaký jsou apky, a vzdělávat se opravdu řízení v tom, jak podnikat. Jasně, rozumím. Já bych právě, co znám jako spoustu e-shopařů, tak vlastně oni vyrostli na tom, že oni se v podstatě jako velmi dobře vyznají v tom produktu. Byl to jejich nápad, jejich patent, jejich prostě výmysl. A co já vidím u některých známých a kamarádů, že vlastně oni se potom zaseknou jako v tom vývoji toho produktu a ty všechny věci, jakoby, ať to prostě dělá někdo jiný, hlavně ať to nemusím dělat já chci být v tom back officeu, chci být vzadu ve skladu a chci si hrát s novýma produktama. Takže vlastně jakoby to nejde, že jo? No, ono to, právě že problém je, že to jde, ale jenom chvíli, anebo do nějaký velikosti. Takže proto to všichni dělají, jo? Nebo všichni ne, teď se nechci dotknout, jo? Tak se nás určitě dívají ty, kteří se nad tím zamysleli nebo tou zkušeností prošli. Ale kdyby věci, které nefungují tak dobře, nefungovaly, tak by to bylo skvělé. Bohužel oni nějak fungují. Takže ono to nějak funguje. Takovýhle člověk, který třeba chce zůstat v tom vývoji, to byl hezký příklad, si musí uvědomit, že zřejmě tu firmu bude muset tlačit někdo jiný. On musí jako říct, no tak já možná nebudu ten hlavní majitel, ta hlavní hlava té firmy. Já možná budu hlava těch produktů. Proč ne? Jako, to je v pohodě, ale musím egoisticky prostě
tohle odstranit, to ego svoje a říct, jako možná hledám dokonce parťáka, tak si najdu parťáka, který naopak chce budovat tu firmu a podřídím se. Jo. Blbě se totiž ta firma staví, já jsem ten produktový člověk, dokážu ho prostě inovovat a teď si najdu jenom toho CEO, který mi bude řídit tu firmu. Já budu mít pořád tendence ho řídit, jenomže já na to nemám dovednost, ani kompetenci, ani skills prostě. Prostě já potřebuji tohleto získat a pokud to nechci získávat, tak tam musí být nový člověk. Musí tam být někdo prostě, kdo to povede za tebe, jasný. A teďka jako taková otázka, to už jako sice trošičku odbočím, ale myslím si, že třeba spoustu lidí to řeší a teďka jakoby myslíš si, že je, nebo jakou ty máš zkušenost s tím přibrat jakoby v nějakým rozjetým procesu společníka do firmy, znamená dát mu nějaký jako procenta třeba a jako s ním, protože vím, že tohle jako spoustu firm řeší, že z toho mají strach, že jo, jako jakoukoliv, jak se říká, že jo, podnikat by měl lichý počet lidí a 3 jsou moc, nebo jak to nějak tak to je. Jo, takže jako jak ty tomu přistupuješ, nebo myslíš si, že by tvá zkušenost, najmou tam CEO, kterému prostě dáš nějaký peníze a ten to povede, anebo tam vyloženě vzít jako procentuálního společníka. Já vím, že to asi nedá úplně jako jednoduše říct, jo, jenom jako třeba jaká svoje zkušenost. Nějaký, jako, jasně, něco jako dát nějaký prostě typy, hacky. Rady, typy. Já jako, tak v první řadě bych chtěl říct, že jsem si prošel vlastně všema těma variantama do maximálního počtu, vlastně ne 3, nakonec 4, 5 dokonce. Takže v jedné firmě společníku. 5, jo. A jako to je jeden je něco, já osobně si už neumím představit, že bych podnikal sám. Něčem, jako. Mně prostě sedí to, že na to nejsem sám. A konkrétně teďka prostě mám 2 kluky, s kterýma máme ten náš holding, který jako spravuje více těch firm a to prostě mi sedí, jsme 3. A jako 3 se musí taky domluvit, že jo, to jako není sranda. Ale řekl bych, že to nejdůležitější, co je jako za prvé, co tím chci způsobit, proč vůbec přemýšlím nad tím, že bych toho společníka chtěl do firmy, pokud je to z mojí strany jako aktivní. To reaktivní je, možná ho tam potřebuje, někdo mi to jako doporučil, mě bych se nad tím zamyslet, jo. Ale to aktivní já teďka si myslím, že chci společníka. Myslím si, že často to bývá tak, že ho chci jenom proto, abych koupil levnou pracovní sílu. Není levná, je to ta nejdražší, právě jsem se rozdělil o tu firmu, jo, takže už z toho, tak bych k tomu měl přistupovat. Takže pokud jsem se pro to rozhodl, protože teď nemám tolik financí, ale chci někomu dát tu vizi a tu možnost, že na tom společně můžeme pracovat například, a já ho tam přizývám jako dalšího společníka, no tak musím přizvat správného člověka, jako co nejvíc správného člověka a ne říct, no tak pak se to nějak pak se to nějak neudělá, pak jako prostě bude s tím problém zbytečný, budete se hádat, nová firma se to přepisovala, to všechno už jako jsem viděl několikrát tyhle věci. Takže na to pozor, není to levná pracovní síla, je to ta nejdražší, jo, ale ona je v čase, je to cash flow samozřejmě. Jo, přesně tak, no. Ale pokud už ta firma nějak jako jede, pojďme se podívat na ty zajetější firmy, už to nějak jako funguje a já hledám společníka, protože já vím, že třeba spíš mi jde ten marketing nebo ten produkt a hledám někoho, kdo by byl víc na tu komunikaci a na ten sales tváří firmy třeba například. Jo, tak hledám do nějaký míry obchodního ředitele, tak možná ho nepotřebuju, toho společníka, možná tam můžu být sám a fakt jenom hledám toho obchodního ředitele a potřebuji se jenom naučit, jak ho řídit, jo, tak taky nemusím hned mít společníka. No a pokud zase se rozhodnu teda, že ano, dává mi to smysl, fakt ho tam chci, tak tady myslím, že nejdůležitější si sepsat, opravdu si to jako sepsat, ty kompetence a co je zodpovědností a produktem práce každého z vás. Takže to ještě jednou. Co je náplní zodpovědností a hlavně produktem práce každého z nás. Jo. A sjednotit očekávání za 2, za 3, za 4, 5 let, protože taky jsem zažil, že na konzultaci jeden z majitelů říká, no, tak já bych to pak chtěl prodat a druhý, co? What the fuck? Já od začátku jsem myslel, jo, takže tohle si myslím, že je hrozně důležitý si jako nastavit, jo, hele, já asi budu chtít dělat exit, protože když si s tím, co chceš, tak, nebo kdybyste dělal exit, tak já chci mít přednostní právo na toto koupit třeba.
Jo, a tam těch Jasně. variant, protože může být jako víc. Proto, když se staví ty smlouvy, oni jsou z nějakého důvodu, to není jenom proto, aby nepřišel jako finančák a neřekl, kde máte smlouvu, že jste společníci. To jsou sakra dohody, to jsou úmluvy sepsané, aby se na to nezapomnělo a aby slovo platilo, jo, když to řeknu jednoduše. Takže takhle k tomu přistoupit opravdu vážně a nejenom laxně a klidně se nechat s tím poradit, dát tomu nějaký čas a neudělat to hr a zbrkle. Super. To je další tip. No a potom je to o adaptaci toho člověka, který přichází. Tak vůbec se nebavíme o tom nacenit mu ten podíl, že by si měl něco koupit. Ono se to dá odpracovat, ten podíl a tak dále. Těch variant je bůh, jo. Ale ta adaptace toho nového člověka. Tam je dobrý si dát třeba nějaký pilotní období bez toho zápisu. Pojďme to zkusit. Jo, pojďme to zkusit, já ti tady dávám podíl z toho zisku takovej a takovej, uděláme to na půl roku, my se otrkáme, když nám to společně bude dávat smysl, uděláme zápis. Eliminujete tam na obou stranách nějakou jako, chybu, která by mohla nastat. Ono se pak může stát, že za tu dobu zjistíte, že ty procenta třeba můžou vypadat jinak. Méně, více, nebo že jeho role je trochu jiná. Taky se mi to stalo, že ale pro mě to není, protože to jsou rizika. Já se ráno zbouzím a přemýšlím, jestli náhodou budeme mít na výplaty, no tak přestože to tak nemusí být, jo, tak pro někoho to není to riziko toho podnikání. Ono to vypadá, podíl, jo, ale tam jsou ty rizika a já s ním mám být jako ready, jo, jako není sranda. Ono je to všechno krásný a prosluněný, když se daří, ale potom, jak začne firma stagnovat nebo padat, tak je to takový, potom už ono se prokáže. U těch standardních firm, mimo ten e-commerce a třeba ty SASy, tak, nebo e-shopy a SASy, tak tam jako je to úplně jako víc vidět, protože tam se fakt něco na tom trhu stane jednoduchýho a prostě není income, prostě nepřišly prachy. Když já mám předplacenou službu, tak můžu poměrně jednoduše jako s tím počítat, že mi asi ty peníze přijdou, takže tam je to zase, proto ty rizika jsou, no rizika bych řekl, že jsou asi stejný do nějaký míry, ale vnímání toho rizika je jiný, jo. Je to ošemetný, no, nebo jako teď mi tady nakupovali na e-shopu, dobrý, no, ale už jako mě sice nakupujou, ale já nemám to zboží, protože prostě přes Ukrajinu neprojde, nebo prostě se zasekla loď tamhle v Turecku, že jo. A jestli nejsem připravený na ten jako na tyhle situace nějak, to se dá blbě dneska připravit, ale nějak nejsem připravený, hlavně systém v té firmě, okamžitě zbrucování těch lidí, vymyslet co s tím, nový produkt možná, jo, a tak dále, tak mě to může sežrat a prostě končím. Tam jako, to je rychlý potom. Jo. Neuřídím. Jo. Rostu, inovuju, kupuju, bác. No a on už nikdo nekupuje a já mám stroje na leasing, jo. To bych řekl, že vlastně teďka vlastně jakoby, to jako dobrý, že jsi to řekl, vlastně to bych řekl, že teďka ten jakoby covidový efekt, že vlastně jakoby v tom covidu bylo takový jako Eldorado e-shopový. Jo, jasně, e-commerce a teď prostě ta kocovinka přišla nějaká, no. Ano, jako vlastně covidová kocovina, že jo, protože naskladňujeme, jako kdyby měl být zase covidový rok, naše očekávání zisku, naše očekávání prodejů jsou nastavený na 2 roky zpátky, že jo, třeba a to byl covid a všichni kupovali online a najednou, oni jako už nekupují tolik, oni jdou do toho obchoďáku. Protože tam dlouho nebyli třeba, ale to neznamená, že to zase se to nevrátí a tak dále. Ne, určitě, to je pořád. Ale to je právě o tom přemýšlet nad tou firmou jako v souvislosti i s tím trhem, víš, ne? A to je přesně ono, jo? Vidět ty možnosti, hledat aliance, propojovat se s někým, jako dělat společný produkty, zbytečně nevytvářet kolo, že někdo jako vyrobil, jo. Takže jasně. Začít dělat affiliate marketing. Elegantně se přesuneme. Ale přihlásí si správně tu politiku, tak to je, jo. Jako, ano, a někdo říká, ten kanál vůbec nevyužívám, protože nevím, nedává mi to smysl. Proč ne? Jako, nebo, jo, například. To bylo hezky. Jasně. Jo, my se setkáváme s tím vlastně v affiliate marketingu, že buď neznám, nebo zkoušeli jsme před 10 rokama a nefungovalo to, a nebo četl jsem o tom, že to je jenom pro podvodníky, protože tam byla nějaká pachuť prostě z dřívějších let, kdy se tam prodávaly nějaký ošemetné věci. Aha. No, každopádně, pojďme se podívat zpátky, už trošku se stáhneme zpět k našemu dnešnímu tématu a pojďme se podívat na ten affiliate marketing. Affiliate marketing vlastně naši posluchači už znají, je to nějaký vlastně v přeneseným slova smyslu je to budování obchodního týmu, jo? Protože vlastně ty komunikuješ s těma afilákama, což jsou lidi za počítačem nebo za telefonem, který vybudují nějaký svoje kanály, že jo? Není to v offlineu je to KKčko,
že jo, kiloka. Ne, sranda. V offlineu je to prostě, že jedou za těma zákazníkama a dělají ten obchod, že jo. Jasně. V onlineu je to, že se dostávají na ty pozice nějaký a jsou na těch místech, kde ty lidi to hledají. Takže ta podobnost s tím obchodem tam nějaká je. No. Myslíš si, že třeba ti e-shopaři, ti inzerenti by měli projít třeba nějakým školením obchodního týmu, že by nějakým způsobem měli jako s těma afilákama, jestli by k němu měli přistupovat třeba jako fakt k těm obchodníkům a nebo vlastně, jak bych to položil, počkej, já jsem to měl na jazyku, ale teďka úplně... A já myslím, že vy tam se blížíš, no. Jo, no, jakože jestli prostě... Jestli vlastně ten affiliate marketing je fakt ten online obchod a měl by se k tomu tak přistupovat a prostě měli by všichni ti e-shopaři k tomu tak přistupovat, že je to vlastně budování obchodníků online. Jo, anebo je to prostě jako marketingový kanál, který prostě pošlu někam pryč, někdo se o to bude starat jako za mě. Jak ty bys tomu třeba přistupoval? No, já bych asi řekl, že to je kanál. Jo, já bych opravdu řekl, že to je jeden z kanálů, který mi nosí jako online ty tržby. Ale ty jsi tam položili trochu jinou otázku a to mi přijde jako smysluplný, že to vedení těch obchodních týmů, jo, to je přesně ono, už se jako blížíme, že to by jako... To je ono, jo, tak jako pokud já nebudu umět jako ten leadership nějaký, tak zase to podnikání a sales, tam je to vidět úplně explicitně zase, tak to úplně jako nebude fungovat tak, jak by mělo. Ale jako jsem zmínil, že PPCčko je virtuální obchodník, tak si myslím, že něco podobného bychom mohli vlastně vztáhnout na ten afil, jo, když jako o tom mluvíme. Tak je to další vlastně virtuální způsob, jak využít virtuálního obchodníka, no. Tady možná by bylo lepší, kdyby ty si klidně, a tak je to tvůj podcast, jo, ale chápu, že možná ti někdo nedal ten prostor, tak já ti ho dávám. Řekni ty příklady, kde prostě, kde to jako nedává smysl někomu a vy jste ho přesvědčili a smysl to přineslo. To jsi nečekal, jo. Já jsem říkal, jak to dneska jsem wow. ne, hele. Takže mám ti říct vlastně, jakoby, kde jsme třeba nabízeli ten affiliate marketing, kde si ten e-shop myslel, že to nemá smysl nakonec, ale vlastně to smysl dávalo, jo? Ano, to nemuselo být, že vás odmítal roky, nebo když si máte i takovouhle kejsku, tak proč ne? Ale takový jako hezký příklad, no, něco jako, že hele, myslíme si, že to je zbytečný, nebo něco a pak vlastně nakonec, a to jsme nečekali, nám to nosí tady tolik procent, jo? Jasně. Asi bych vlastně řekl, že ten affiliate marketing v Česku se poměrně dost vyvíjí a za posledních 10 let prošel jakoby strašným postupem nebo strašnou jakoby reformou v podstatě a vývojem. A třeba, co jsme jednali s klientem e-shopem, který prodával velký zahradní věci a různý jakoby takový specializovaný kutilský potřeby, to znamená třeba, já nevím, nějaký čističky bazénů, různý prostě velký kompresory, já nevím, diesel generátory a tady takovou tu velkou těžkou techniku, nějaký jako čerpadla do studny a tak dále. Tak v podstatě jsme s ním jako jednali, že to zkoušel před nějakýma 5-6 rokama a že to prostě nemělo smysl, že nepřišel žádný ten obchodník, který by byl nějakým způsobem schopný je propagovat, který by byl schopný na ten B2B segment nebo na ten specializovaný hobby market, byl by schopný to uchopit a začít je propagovat tak, aby jim to dávalo smysl. A my jsme vlastně řekli, hele, to už dávno není pravda, teď už jako afiláci ví, že 1% z 50 000 je pořád jako hezká provize a že zrovna tady tahle technika se prodává se online a dá se z toho získat zajímavý provize. Takže vlastně jeden tady ten z těchto e-shopů to zkusil a jako je poměrně dobře překvapený, že mu to skvěle funguje, protože mu to přivádí vlastně jako poměrně stabilní obrat online. A to je podle mě jakoby ten vývoj toho affiliate marketingu, ale i vývoj toho e-commerce, protože před 10 rokama bylo třeba nemožné si představit, že by se auta prodávaly online a teďka nám třeba Alza nám jako s Teslama a dokazuje, že to možný je, a nebo autobazary, který zase dělali v covidu třeba službu, že vám to auto dovezou domů ukázat.
tak taky vlastně v podstatě začali jakoby prodávat online. Začali sice jakoby shromažďovat ty lídy online a pak se je navolávali a domlouvali teda, o co by ten zákazník měl zájem, ale taky tu službu dělali. Takže jakoby ten e-commerce affiliate se vyvíjí no a vlastně jako řekl bych, že jako udělám si tady jako takovou propagaci, že vlastně jako affiliate marketing je poměrně jako zajímavý kanál, kam jako jít jako obzvlášť v téhle době, protože prostě ta reklama bude dražší a dražší a ten affiliate marketing je poměrně jako zajímavý kanál už z toho pohledu, že ty náklady na ten affiliate marketing jsou poměrně stabilní a je to vlastně placený provizně a ty lidi, ty afiláci, když propagujou tvůj biznis a vydělávají s tebou peníze, tak sakra nemají důvod, aby s tím přestali, že jo? Takže vlastně... Já si myslím, že tohle je jako asi jedna z těch jako stěžejních věcí, kterou bych jako určitě víc uchopil. Asi možná, jako když bych stál na straně teďka třeba vašeho zákazníka, když to řeknu jednoduše, tak si dokážu představit, že nejčastější překážky budou něco jako máme složitý zboží, to se nedá vysvětlit jednoduše a tak dál. Možná to zahradní technika, jak jsi třeba zmínil a tak. To se nebude kupovat afilem, když to řeknu jednoduše. A na druhou stranu pak jako když řekneš, OK, tak kolik vás stojí kampaň tady a vy máte jistotu, že vám prostě tady nakoupí tolik lidí a je to provizně, nebo jste utratili prostě nejdřív záviu, kliky a pak teprve nějaká poptávka, nebo dokonce teda do košíku a objednal, tak tady je prostě výhoda toho, že tady platíte, když se prodá. A to mi přijde jako zajímavá myšlenka, kterou by měl každý uchopit a vlastně hledat. Jako, to, co můžu lepšího. Dneska, když hledáš, to je hezký příklad. Když hledá někdo salesáka do firmy, tak první, co řekne, no tak půjde na provize, ne? Jo. To je úplně přirozeně, jako, no, tak ano, a kde to najde? No tak to je jeho věc, ať to vysvětlí, to je jeho věc, jo. A najednou jako zjišťujem, že potřebuje to prostředí, potřebuje nějakou tu péči. A ono asi i afil potřebuje nějakou tu péči, aby to vůbec fungovalo. Jo? A to je možná ta reforma, o které by si mluvil, že už jako jsou si toho vědomí, že tomu nějakou péči by dávalo smysl dát. Přesně tak. Já jsem rád, že jsme to dali dohromady, protože ta otázka na začátku, teď si uvědomuji zpětně, že byla strašně jako zmatená. Ale je to tak, že vlastně jakoby, že vlastně i my to razíme, že ti obchodáci, ti afiláci by nad sebou měli mít v úvozovkách nějakého manažera nebo nějakého člověka, který se bude starat o to, aby ti lidi měli dostatek informací o všem, co se v té firmě děje, že jo? Jaký jsou teďka aktuální akce, jaký jsou bestsellery, jaká je ta cílovka a díky tomu vlastně můžou prodávat víc. A to je vlastně i to, teďka zase se vrátíme třeba k tomu e-shopu, to je vlastně i to, co by pak jako ten člověk na té zákaznické lince měl vědět, že jo? Že vlastně jako musí vědět přesně, co se prodává, jak se prodává, kolik se toho prodává a měl by být jakoby tou jakoby součástí, jako nedílnou součástí toho e-shopu, aby byl schopný poradit. A nejenom vědět technicky právě, ale dokázat to uchopit prakticky pro to řešení toho zákazníka sales. Ano, přesně tak. A u toho třeba teďka ještě krásněji, vlastně u toho B2Bčka, nebo u těch velkých zahradních věcí, nebo té techniky, tak tam je to úplně stěžejní, že jo. Já jsem teďka nedávno scháněl na chatu čerpadlo, a říkám, měl bych zájem tady o tohle a on se mě ptá, no dobře, ale jak tam máte hlubokou studnu, jaký máte daleko od chaty, kolik metrů to budete tahat a v té chatě kolik máte pater, aby to vytáhlo ten tlak, jo? A najednou vlastně jsme se dostali k tomu, že budu potřebovat mnohem dražší techniku. No ale tak tak bys mohl koupit levnější, ale nebyl bys si spokojený ve výsledku, že? Přesně tak. V pohodě, no. Dobře. Dobře. Mám tady v podstatě takovou ještě jako 2-3 poslední otázečky na tebe. Z pohledu e-shopu, z pohledu nějakého jakoby konkurenčního prostředí. Takhle, analýza konkurence, příprava jakoby nějakých materiálů, co si vzít od té konkurence, spadá to ještě do salesu, spadá to do marketingu, mělo by to být součástí? Jo, hezká otázka. Pokud jdu zjišťovat, nebo takhle, byl bych blázen, kdybych nezjišťoval, jak funguje konkurence, nebo ten trh minimálně, abych jako z toho měl nějaký data, s kterými můžu pracovat.
Ta první část, kterou bych měl určitě udělat, je taková ta číselná, ta se často děje v těch jako e-commerce firmách, že jako se podívá a jsou na to různé analytiky, jsou na to různé softwary, které to umějí, že jo, a najít si tu pozici, kde se pohybujou, jestli jedou content marketing, nebo jestli jedou, a nevím, hodně PPCčka, tlačej to někde něčím, jo, a tak dále, afil, jo. A podívat se na tu konkurenci, to se dá dneska opravdu zmapovat od počítače, jo. Nemusíš mluvit se zákazníkem, s nikým. No a to je zase ten problém, protože pokud nemluvím s tím zákazníkem, tak tam může dojít jako k velkému zkreslení toho vnímání těch dat. Jo. A do toho zase přesně přistupujeme najednou. Ten sales by měl dodat úplně stejný data, akorát s tím svým umem a tou svojí formou. Jako pojďme zavolat zákazníku a zeptat se ho, co ho štve na tom současném řešení, co ne, kdyby to mohl vylepšit, mávnout, moje pravidel, jako oblíbená věta je, kdybyste mohl mávnout čarovným proutkem a něco změnit, co by to bylo. Jo, a jako aby si zjistil, ale pozor, ty zjišťuješ požadavky, nikoliv potřeby, jo, protože kdybychom se zeptali před pár lety lidí, co by chtěli, tak by řekli rychlejší koně, ne auto, jo, takže se potřebujeme jako bavit, jo, on řekl nějaký jako požadavek, ale já se ho pak musím správně přeložit, co to jako reálně vlastně jako znamená, jo, abych nedělal, já tam potřebuji tady křížek, jo, a tam udělám křížek a ono furt nic, jo, protože ve výsledku to nepotřebuji, oni se dokážou navymýšlet. Ale je to ta analýza, proč zákazníci ode mě nakupují například. Proč? No, protože asi u nás. A když se zeptám, dobře, a proč tenhle zákazník u vás nakupuje pravidelně? Je spokojený. S čím? Víš, jako najednou potřebuješ ty detaily, potřebuješ ty věci, jo. A tohle je důležitý potom podklad pro to, aby si třeba udělal nějaký nový value proposition, jo, potřeby, obavy, touhy, cílovky a tak dále, který ti pomůže to lépe jako stanovit. Takže ta myšlenka, kterou jsem chtěl říct, je, nezapomeňte udělat nejenom tu datovou, ale opravdu i tu salesovou analýzu a zase ten merch, to je ta síla, no. Kdyby to měl být mystery shopping. Jo. Moje oblíbený. Zavolám, zjistím, hele, kolikrát se dozvíš všechno, co potřebuješ, abys mohl třeba se srovnat finančně na trhu. Jo. Takže normálně prostě zavolat konkurenci třeba a zeptat se jich prostě na různý otázky jako z pozice zákazníka. No. Jasně. Jestli si myslíte, že to nedělá konkurence u vás, tak si pletete, jo. Jasně. Dává to smysl. A teď bych se tě zeptal na jednu vlastně důležitou věc. Každý prodává. Tvoje firma, tvoje vlastně dítě. Ale to už slyším po několikrát. Někdo říká, že to každý prodáváte takový to tvoje děťátko. Já říkám, mám víc děťátek, ale dobře, asi to s tím hodně stotožňovaný. Jasně, je to jeden z mých favoritů. Jo. Tak vlastně jakoby, to je ta jakoby i to každý prodává je vlastně i ta mentalita, kterou ty razíš, že vlastně my všichni jsme obchodníci v každých jakoby lidských situacích v podstatě vždycky jako prodáváš něco, že jo. Když jdeš na rande s holkou, tak se musíš taky prodat. Že? Je vidět, že jsi poslouchal někde na nějaký Jsem tam něco. Jasně, a to každý prodává. Nám to prodal, my na tvý školení jdeme. Řekni nám o tom ještě trošičku víc, třeba co to je a hlavně třeba pro mý kolegy afiláky, proč by jim to třeba jako mohlo pomoct v tom jejich jako snažení být lepší prodejce online. No, je to skvělý, ale máme plno, takže takže nevím, kdy jdete, ale tenhle rok ne. OK, prodáno, jasně. Máš plno, znamená, že je to dobrý. Postoj, jo, když mít ten postoj. Ne, to teďka nechci přehánět, ale opravdu teďka ta doba je jako frčí to. A to nebyla úplně explicitně položená otázka, že jsem mi dal velký prostor pro něco říct. Já rád. Každý prodává je ta myšlenka, kterou razíme, protože ten vám tvrdí, že by v životě neprodával, vám vehementně prodává ten názor toho, že by neprodával. A jako my spíš jenom chceme jako ukázat, že to je v pohodě, jo? Že to nemusím to dělat jako slizký obchodník, kterýho jsem někde potkal, bylo mi to nepříjemný, no tak se to dělat nemusí. Nemusím to dělat tak, jako jsem viděl ve filmu, že každý obchodník hlavně chce jako schrábnout prachy a pak zmizet a něco prostě, nebo to musí být hajzel, když to řeknu jednoduše. Že ty nejlepší obchodníci jsou ty, kteří se to možná i nepoznali.
že vlastně vám něco prodává, jenom jste odešli, řekli si, to byl super člověk prostě a to je ono, jo, takže to je jako to vnímání. No a potom ta další věc, která s tím souvisí, je právě ta etika a to vnímání té profese, jo. Dneska říkáme, že bychom rádi změnili a zlepšili tu kulturu vnímání obchodníka. Ono asi se nám to nikdy jako úplně samozřejmě nepovede, to je takový ten vznešený cíl náš. Principiálně jde o to, že čím víc se do toho, nebo ještě jinak to řeknu, přijde mi to lepší a lepší. To byla ta myšlenka. Mně to přijde úplně skvělý teďka. Jako jo. Když to porovnám prostě to, co jsem zažíval před, já nevím, 12-15 lety, co ty obchodníci byli schopni vypustit z pusy, protože to někde četli nebo to slyšeli. Občas ještě teda objeví něco na trhu, kde říkám, bože můj, jak to někdo mohl dát ven a doufám, že to nikdo nečte a že si nemyslí, že to je ta správná cesta. Já neříkám zase, že my máme nějaký patent na rozum, ale je to subjektivní vnímání těch informací. Spíš bych šahal ven, nebo král samozřejmě, a nebo ven. Tam si myslím, že jako je jako spousta věcí, které se dá šáhnout. A co se týče řízení firmy, jak se říkal, máme tady další kolegové, afiláci a tak dál, tak k tomu prodeji. Já si myslím, že to nám chodí často na školení, nebo teď školení je jedna z těch věcí, co děláme, ale máme víc těch jako spoluprací, ale jedna z těch věcí, třeba ty školy, nám tam chodí marketéři, aby lépe uchopili copywriteri. Jo? To jsou jako zajímavé věci, protože my to umíme uchopit jako analyticky, dobře to jako udělat tomu ten princip a dokázat to správně vlastně říct, což je napsat. Jo? A tohle si myslím, že pro ně může mít taky velkou hodnotu. To znamená, pokud jsem někdo, kdo tvoří nějaký obsah marketingový, už jsem na jakýkoliv pozici, tak si myslím, že bych měl vyhledat nějaké prodejní obchodní školení, protože mi to ukáže mnoho dalších věcí, které jsem se nenaučil jako klasický marketér, který shraňoval ty informace, protože chodím na kurzy copywritingu. Jo? Doporučuji i na tyhle ty salesový a kamkoliv, pokud vám to samozřejmě dává smysl. To nemusí být jenom self-promoter. Jasně, ale to je super vlastně, že to říkáš, protože vlastně to je něco, s čím já se setkávám, že vlastně my najímáme jako mnoho copywriterů, copywriterů taky vyhazujeme a vlastně ta strašně jako důležitá složka toho copywritera, nebo ta strašně důležitá vlastnost je, aby ten text dokázal napsat tak, aby jednak která jako nebyl úplně jako slizký a subjektivní a tlačící, ale zároveň, aby jako z něho bylo jasně jako prodejní intent, nebo jako, aby z něho bylo jasně vidět, co tomu čtenáři chce sdělit a ten čas toho čtenáře vlastně je velmi omezený na online, je tady jako nějaký bílej šum, že jo, strašně moc reklam se na tebe valí, strašně moc jako různých médií se na tebe valí a ty máš vlastně nějaký omezený čas a v tom omezeném čase ty mu musíš předat ty informace ideálně tak, aby buď koupil přes tebe nebo od tebe, že jo. Takže vlastně to je vlastně jako dobrý, co říká, že by i copywriteri měli na takovýhle školení chodit vlastně i vlastně jako jakýkoliv jiní obchodníci a afiláci. Každý prodává, jo, a jsme tam. Každý prodává, jsme tam, že? Jo, přesně tak, no. Pak majitel firmy přijde a řekne mě, někde napadlo přemýšlet, jak vysvětlit těm našim lidem, že mají něco zapisovat do systému, že se nad tím musím vůbec zamyslet. Já myslím, že to je jako jasný, když jim to řeknu, že to budou dělat. Jo? A najednou, jako, když tomu chytí ten princip, proč se ty věci dějou, nedějou a jak je třeba podat, nebo jak to komunikovat, jak to odkontrolovat, jak to zdohledovat, tak to všechno je vlastně jako součástí toho salesu a té komunikace. No. Souhlasím, super. Mám tady na tebe posledních ještě pár dotazů. Ty jsi říkal, že vlastně každý prodává, že máte plno, takže kdyby náhodou jste fakt měli plno teďka, jakože v těch termínech třeba, co někteří můžou, tak by se tě chtěl zeptat, jestli můžeš doporučit třeba nějaký materiály ke studiu. Určitě. Hele, k tomu plno, tak radši doporučuji kouknout na web samozřejmě, ale myslím si, že opravdu, možná jsme otevřeli teďka třeba České Budějovice, tak to si myslím, že ty jsou teďka ještě jakoby open, že bude něco v Českých Budějovicích. Jo, Budějovicích. Aha. Ale jinak, co se týče materiálu, tak co se týče nás, tak toho máme opravdu mraky, takže každý prodává CZ a tam jsou buď materiály zdarma dokonce, jako přímo vyseparovaný, který si myslíme, že byste měli mít, a nebo tam je samozřejmě blog, kde jako publikujeme pravidelně nějaký obsah, content a řekl bych, že jako velice validní. Takže to jsou jako dobré věci. A možná úplně nejlepší je záznamy z webinářů.
Jo, tam jako se snažíme opravdu našlapat informacema a vždycky, když ten webinář máte a jsou všechny k dispozici na tom webu, tak k tomu je i package těch materiálů, který jako dáváme, takže opravdu se snažíme jít tou cestou. Když dáme, tak je větší šance, že někdo nás koupí, jo, takže nedáváme si to moc pod pokličku, všechno je tak spíš jako veřejný a my asi díky tomu dostáváme docela zajímavý feedback, jo, že jako víme přesně, co funguje, ne, nebo co se jim zdá, tak to upravujeme. Díky tomu, že máme víc firm, tak to tam můžeme ladit, takže to není jako jenom, jsme si to mysleli, ale je to třeba funkční. A jinak další materiály, co bych určitě doporučil, myslím si, že moc pěkný blog je na HubSpotu, jak marketingový, tak salesový, řekl bych, že jako z toho možná lepší ty starší někdy, co mě recyklujou, takže tam jako doporučuji se mrknout, je to teda v angličtině, tak věřím, že to zvládnete. A to je třeba zajímavý kanál. Já jsem hodně tak jakože ty základy, které by měly být dobrý, tak doporučuji různé knížky a nejenom, zase, nemusí být jenom na sales, jo, ty knihy, může být motivace svoje, může být komunikace s lidma a tak dále, jo. Ale možná dlouho jsem nepromoval jednu knížku, tady si můžu, jednu knížku zapromovovat. Určitě. A tu jsem teda sákra dlouho nepromoval. A to je Tom Hopkins, ježíš, jak se jmenuje, umění prodávat, myslím, umění prodeje. Je to teda starý. Takže musíte k tomu přistoupit s tím odstupem, ale najdete tam prostě inspiraci do salesu jako blázen. No. Super, super. Mám tady na tebe poslední 2 rychlé otázky, možná tu jednu už teďka zodpověděl jsi, ale stejně se ještě jednou zeptám, kdybys měl doporučit jednu jedinou knihu, která tě třeba v podnikání hodně posunula dál, kde nějaká třeba hodně jedna výrazná, jaká by to byla? Myslete velkoryse, super. Super, dám si Myslím, že The Big Thing v angličtině je ten název. A no, myslete velkoryse určitě. No. Skvělý, super. Díky moc za tip. A druhá rychlá otázka. Možná to mohlo být nějak jako lepší, že jo? Kdybych třeba byl věřící, jak jsem mohl říct třeba Bible, jo. Ale jasně, ale to je takhle jako suchý, je to takhle suchý, jo, že prostě jako to bych řekl, že jako asi byla pro mě jako nejkniha, no. Jo, ne, jakože za mě jakoby tam každý z těch knih vezme něco jako různýho, že jo. Já třeba moje asi jakoby nejsilnější kniha zase je, tak já mám zase rád příběhy, tak byl třeba o Elon Muskovi, protože v té knížce prostě, jak to je napsaný, tak mně přišlo, že jako je naprosto logický, že podnikání by mělo třeba směřovat, nebo že jak on to podával, tak mě z jeho myšlení přišlo logický, že jasně, že se bude snažit dostat na Mars, teď je to jako úplně jasná volba a je to jednoduchý, protože mám to prostě jako, mám to takhle jako nalajnovaný a pak si řeknu, tak když on se může dostat na Mars, tak já se budu schopný snad jako v České republice nějakou chytit, že jo? No, jasně. No, to jsem odbočil. A kdyby tě zajímaly příběhy, tak ještě hezkou knížku napsal, jak je to trošku starší, Napoleon Hill, napsal knihu s příběhama a nevím, jak se jmenuje, něco jako příběhy úspěšných, jo. A příběhy úspěšných, OK. Onassis a tak dále, a opravdu a Ford, jo, a on je vyspovídal všechny, tak jako, nebo ty co mohl samozřejmě. Takže tak to byla taky zajímavá knížka na příběhy. Tak to bylo spíš tip pro tebe. Tak jo, super, děkuji. Já teďka ale v České republice máme spoustu zajímavých podcastů, jako dobrých. Jo, jako... A mám jo. Nebo... pojď, si v to. Hele, vzdělání podcast, jo. ten znám, to je docela dobrý. Jo. Je to spíš takový stand-up, ale... Já jako toho poslouchám mraky, ale samozřejmě mladýho podnikatele si myslím, že už dneska známe všichni, že jako, ale stejně tomu dám ten punc. Baví mě podcasty, jsou takový zase z různého úhlu pohledu středověk, jo, s Petrem Márou, to je taky fajn se podívat na něco a když teď abych někoho úplně jako neostřelil, že jo, teď jako tady mám těch podcastů milion, který jako se mi vždycky stáhnou, takže a já to poslouchám v autě, nevím jak ty, ale pro mě... Jo, v autě, při vaření a když ráno chodím do práce pěšky, tak si to... Jo, teď jsem poslouchal nový podcast má z Podpalubí, že jo. Jo. Ariel, že jo, z Freela, no, takže... Tam jsem poslouchal taky tebe. Jo.
Jo. Že tady toho, no, jasně, protiproudu, business park a tak dále, takže toho je prostě milion. Tak omlouvám se, na koho jsem zapomněl. Myslím, že jako tady máme kvalitní podcasty, že to nejsou vůbec žádný šity, jako. To jako Souhlas. Ze zahraničí bych třeba vypíchl Timothyho Ferrise, ten má super podcast. Má to taky jako hodně roztříštěný, že to není jako biznisový, je to na hodně témat, zdraví, biznis, nějaká jako efektivita práce a vůbec jako celkový well-being. Takže jako má to hodně zajímavý, takže to bych doporučil taky. A super, já jsem strašně rád, že jsme tady řekli několik těch vzdělávacích věcí nebo těch vzdělávacích možností, protože jako vzdělání je jako asi to nejdůležitější, co můžeš v tom podnikání dělat, ať už děláš úplně cokoliv. Dobře, poslední otázka. Kdybys měl podnikatelům, obchodníkům a filákům dát jednu radu, nějaká prostě taková jako rada silná, jaká by to byla? Takový ty otázky vždycky na konci těch podcastů. A vždycky jako někdo přijde s něčím, jo, a si přišel s tímhle. Ježíš, jedna rada, no. Jednu radu, že? Něco, co třeba jakoby, já ti tam možná bych věděl teďka. No, povídej. Tak jo, mám. Pojď. Život je konečný. Dobře vybírejte priority. Jo, to je super. Jo, skvělý. To je skvělá rada. Tak jo. Super. A s touhle bombou... Že nebyla deprimující, jo. No, jako jo, ale jako to je podle mě věc, na kterou by se měl jako člověk zamyslet nějak jako třeba měsíčně a jako znova si to tak jako poskládat, protože když já se podívám třeba na minulý rok, čemu jsem se věnoval svým podnikáním, tak často jako si říkám, že si jsem jako ten čas neprovejstoval, protože jsem se měl věnovat třeba důležitějším věcem, prioritám. Takže jako s tím souzním naprosto. Super, a s touhle bombou se teda dneska loučím. Já díkuju moc, že teda přijal pozvání mě do podcastu, že jsme si takhle mohli hezky popovídat o salesu, o marketingu. Některé moje otázky byly takový trošku kočkopes, ale ty jsi s tom našel krásně cestu, jak mi odpovědět. Takže díky moc a potkáme se určitě na školení a případně ještě někde na podcastu. Super. Já moc děkuji za pozvání. Díky všem, kteří to vydrželi tady s náma teďka nějaký čas a doufáme, že to byla nějaká inspirace. Bylo to fajn, příjemný povídání. Díky moc a zatím ahoj. Mějte se, ať se daří.